Má Anička, ty maslíku. Našeho hostince, díky, mohli bysme vám dát také připítě. Ty to zapadává. Nemá tady někdo hrablo? Vážení a milí kamarádi a kamarádky, vážení masopustní rychtáři, dávám vám požadované svolení a předávám vám klíč od vesnice. Hurá! Všem vzkazuju, ať co do huby dostanou, to sní, a kde přes hubu dostanou, to ať si nechají. Ať je masopust 2013. A pak takové hodiny, bože si žiznel. A co jste se Máme, to nemám.